Měl jste teplotu! Bez roušky, bez roušky, bez roušky! Nemytý ruce, kýchnul! Bez roušky! Sakra, ten měl! Bez roušky! Jo! Tam máš za tu petici! Když tě povolají jako ministra zdravotnictví, musíš počítat s obětma. Jen tak ten kunvit zastavíš. Stačilo by, aby ti zasraní civilisti poslouchali, co řeknu. Máte i nějakou jinou strategii? Není to chřipečka, takže pokud nestáhneme Erko, tak se budeme muset všichni očkovat Putnikem 5. Dobrovolně, samozřejmě. Hlavně kvůli ekonomice. Jde to i jinak, aspoň u dětí? Hovno! A kdy se zas bude moct chodit mezi lidi? Nikdy! Nebo až se všichni zaregistrujou! Vítej zpět, kámo!